hlásím změnu koleje. Osobní vlak číslo 5018 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová, který dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Kolín, přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Pozor, hlásím změnu koleje. Osobní vlak číslo 5018 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová, který dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Kolín, přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5018 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Kolín. Pravidelný odjezd 16 hodin 20 minut. Osobní vlak číslo 5018 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží